Studio Good Friend uvádí seriál Pat a Mat. Se vracejí. Kopají bazén. Za chvíli to budu u jádra, jo? Super. Vezmu se radši lopatu, to dá líp. Kde je ten žlutý pošuk? Co tam ten červený pošuk dělá? Chrumpáč. Hele, kyblík. Co jim asi bude? Žádná polívka. Ty blázne, něčíš tam tady zahradu. Proč? Protože já jsem našel tady ten časák, podívej se. Super. Ty si už o dinosaurech, jo? No jo. Chtěl jsem se prokopat až do jádra. Aby jsem šel fosílie? No, ne tak úplně. Ne, podívej se pořádně o tu stránku. Velká vana, to chci domů. To je výřivka. Tak, ale jdeme se kopat. Ach jo. Tak jdeme, no. Doufám, že mu ta moje moc bude. Ty vole. To si dělá kozy. A za to vypiješ mojí moč. Moč? Sakra. Ty jsi mi zaházel jávu. Tvůj problém. Už tam lezu. Čekej, já ti nakopu zadek. Kde je ten? Ne, nenakopu. Vypiješ. Co? Hej, počkej. Vypiješ mojí moč. A nechci moč. Tak jo, no. Víš, ono to je celkem aj dobrý. Se kopat. Fuj. Je tady Energie! Ježmarja. Dal jsem vůl. To je vůl. Já jsem objevil cestu, ne cestu. Uka, no jo, cesta, jdem tam, pojď. Ne, nejdeme. Ach jo. To někdo má úplně stejnou moč? Epic! Já ho zabím. No. Lezu nahoru. Já taky. Já ti pomůžu. A jak se vůbec jako dostaneme? Velký to jump, pojď za mnou. To nejumpnu. Ale že spadnu. A to by byla tvoje vina. No jo. TNT, ha. Takže plán je takovej. Ty tady budeš stát a odpálíš to, já tam dojdu a naházím tam bomby, jasný? Jasný, kamikaze. Snad mi to neuklouzne. Sakra, uklouzlo mi to. Dobrý, jsem tady. No, takže mám přece ty dynamity. A tak jsem se zamotal. Pane bože. Pane bože, on zase asi zamotal. No tak to připojím a můžu se konečně zbavit. Já sázím tam ty dynamity a doufám, že mě nechce odpálit. Když teď toho odpálím. Tak, ještě poslední fik. No. A jdeme hore. Já ho jenom budu vyhlíst, až bude nahoře, tak to zmáčknu. Hlavně jak se nezmáčkne. A sakra. Déšť z bahna? Víš ještě? Hej. Medic. Ty jsi fakt genius, takže ty mi tady nadáváš, že dělám díru v zemi a sám si tady jednu velkou udělal. Ty jsi vůl, pojď. No tak jo, no. Tak jo, teďka vem hadici a napustíme to. Doufám, že se to jádro vyplaví samo. Příkám!
Tyjo, ty dinosaury jsou fakt fajn. No. Ty vole. Hele, to seš ty? Nejsem. Ale seš. Já nevypadám jak buzík. Na to něco bude. No jo. Jako mi připomíná tebe. Ty kráso. Hej, podívej se na to. Ty seš? Hej, on tam spadnul. Tak. Kam se schoval? Pojď ven. Ahoj. Do pytle, on to zhulil. Ahoj. Do pytle, on je zhulenej. A teď jsem dostal super nápad. Za chvíli se převlíkne jako Číňan a půjde sem. Jdeme pěstovat Mariánku. Číňan. No jo, no, takže teď vezmeme Mariánku a jdeme zasázet. A tady ty hovna mi z ním uplácám. Tak to přines. Kýble s Mariánkou. Ty nezvolenej. To se tam těch hoven. Hovena, hej. No jo, no, musíme to tam zasázet. A ťong. No. Rýža. To je marihuana. Asa. Takže děkujeme za shlédnutí. A toto byl konec naší parodie na Patá Mata. Čau. Jo, jinak loučí se s vámi Jordas A Deler. z kanálu Good Friends. Čau. Čau.